svátek. Úkole kategorie nemůžu na 85 kg. Jarda Slávek je také náš reprezentant, je to reprezentant kategorie Masters na letošní mistrovství Evropy. Za to úspěšně skončil na 6. místě. A máme tu první faul dnešní soutěže. Rozhodčí samozřejmě jako v každém sportu udělují fauly. Tentokrát udělili jeden pro Jardu Sládka za světlý loket z podložky. Sportovci tady nesmí nadzvednout ani svět loket z podložky, nesmí se pustit kolíku, kterého se drží. Taky několik dalších pravidel, které už nejsou tak jednoznačná. Na představení. Že nám srovnávají zápas, tak aby ani jeden ze sportovců neměl výhodu. Startovali. Zajímavý zápas. Petr Iba zvítězí, postupuje